Mléčná dráha je nebeská mlékárna, mléčný bar a kosmická cukrárna. Je to můj milovaný domov, můj kosmický park. Měří 100 000 světelných roků. Má průměr přes 3 triliony kilometrů. V Mléčné dráze jsou stovky miliard hvězd. A počítá se, že tam jsou miliardy planet, na kterých je život jako na naší Zemi. A kolik je na těchto planetách tvorů, jako jsem já? Neboť částice vznikající Big Bangem formují život. Všechny částice se spojují a formují nové a nové galaxie, nové a nové kosmické prostory, nové a nové světy. Mléčná dráha je jedna z miliard a z bilionů galaxií. Já jsem jedna hvězdička, která chce vědět všechno. Poznat aspoň sám sebe. V Mléčné dráze je plno námořníků, plno bláznů, plno milenců, plno naivků, nespočet andělů a zločinců. A já jsem jenom sám sebou. Mléčná dráha je můj dům, je moje zahrada, je moje nebeská cukrárna. Mléčná dráha je moje radost. Mléčná dráha je můj život. Že v galaxiích je miliardy planet, na kterých je život jako na naší Zemi. A kolik je tedy na těchto bilionech galaxiích podobných tvorů, jako jsem já? Já jsem taková hvězdička, nepatrná hvězdička, kterých je nasypáno v Mléčné dráze celá dráha, celá silnice, celá dálnice, se promenuje provoz všech životů a všech možných variant, které se vytvoří ze všech pračástic, které vznikají Big Bang. Chci vědět, kdo je to Bůh a co je to Big Bang. No a kdybych aspoň pochopil, kdo jsem já sám, kdybych nějakým způsobem získal nějaké informace, které by mě uspokojily moji zvědavost. A nestane se to tak.
A já, nepatrná hvězdička, jsem odsouzen k tomu, že nikdy nepochopíme ani sám sebe. Existují v Mléčné dráze, existují na planetě Zemi a všechno, co mohu, je žít na této planetě, radovat se z toho života, radovat se ze sportu, z přátelství a z všech získaných myšlenek. A přenáším všechny svoje touhy, všechny svoje nejistoty do práce a maluji obrazy, abych vyslovil své přesvědčení a abych vytvořil své vzpomínky na to, co krásného jsem na tomto světě prožil. A tak tedy moje obrazy jsou moje všechna filozofie, moje všechno, co jsem se dopátral při zkoumání záhad naší existence. A tak jsou obrazy mým vyslovením mého života.